Nejen umělecký svět zasáhla velmi smutná zpráva. Ve věku 75 let zemřel herec Ladislav Potměšel. Podlehl rakovině, se kterou poslední roky bojoval. Diváci ho znali například ze seriálu Hospoda, hudební komedie Diskopříběh, nebo ze série Byl jednou jeden Polda. Naděláme z vás chlapy, že vás doma nepoznají. Václave, jsou tu ženy. Co můžu dělat, nejsou lidi. Major Meissner Byl jednou jeden Polda, Štamgast Václav Novák z Hospody nebo otec Horáček z Diskopříběhů. Populární herec za svůj život stvárnil stovky filmových i seriálových rolí. Vystupoval také v divadlech a jeho hlas znají diváci například z Meše. Já už si pivo nedám, platím. Přestože už v posledních letech hrát nemohl, v českém filmu zůstane zapsaný navždy. Režisér Jaroslav Soukup s ním pracoval na celé řadě komedií, od slavného Poldy až po Kamaráda do deště. Láďa byl herec, který mohl hrát psychologický role, nebo naopak klidně i ty bláznivý. Tam prostě předved kreaci jako můj define. Všichni musí mít něco na sobě, jenom ty ne. Tak já ti to vysvětlím. Prosím tě, nekecej. Byl to kolega, kamarád, skvělý chlap, bude hodně chybět. Od premiéry druhého dílu Diskopříběhu letos ubil ho už 30 let. Na Ladislava Potměšila s láskou vzpomíná i tehdy začínající herečka Jaroslava Stránská. Výborný člověk, výborný kamarád, skvělý herec. Opravdu mě to hodně vzalo. Nějakou dobu tvořili manželský pár se seriál Vou Vendulkou v ordinaci v Růžové zahradě. Vystoupí slzy do očí, protože Láďa byl bezvadný kolega a přece jenom v té ordinaci jsme spolu nějaký pátek strávili. Před 5 lety herci diagnostikovali nádor, následně musel podstoupit 3 operace, po nich byl převážně na lůžku. Zákeřná nemoc se pak ale vrátila ještě 2x a stala se mu osudnou. Zemřel dnes ráno ve spánku v pražské nemocnici Motol. Ladislava Potměšila proslavili hlavně komediální role a některé jeho filmové a seriálové postavy se staly legendárními. Pojďte si teď připomenout jeho nejslavnější herecké momenty. Taxi! Tak si byliš prdel! Ženský! Je tady mužský! Vylež tak! Děvo, ahoj, to je krásný. Kam to chceš? Do postele. Ty vole, já ji mám jako z prachu. Vyzlobíš se, vy. Odvezeš mě. Tak si nastup. Snímky Jaroslava Soukupa Diskopříběh a hlavně Diskopříběh 2 stály zejména na komediálním talentu Ladislava Potměšila. A kočky jsou tady. No tak jdi otevřít, utíkej. To je Jarda, můj parťák. Co jsi tu přived? Pojďte si sednout, já vám udělám místo. Tak milostivá, pivečko nebo panáčka? Znáte mě? Jsem major Meissner. Václav. A tohle je New York. Měli tady bordel, tak jsem jim trochu pomohl. Teď se vracím domů. Těšte se. S režisérem Soukupem natočil také 3 díly legendárního snímku Byl jednou jeden Polda. Hlášky z této série už patří k lidovému folklóru. Akce! Víte, jak si kovboj dělá biftek? Prdne na pánev hrst soli, flák masa z bizona a dá si panáka. Stop! Dobrý. Jak dokazují zákulisní záběry z natáčení, nouze o zábavu nebyla před kamerou, ale i za ní. Štáb naší televize například zachytil moment, kdy se zlomila lávka, přes kterou právě běžel Potměšil. Do srdcí diváků se zapsal i v dnes již kultovní seriálové Hospodě jako špeditér Václav Novák. A už to tam je. Už to tam jede, pánové. Je to... Če, přeji krásný zbytek dne a u fotbalu zase nashledanou. Ty vole, on je konec. Vypadá to tak. Tak já se s touhle krávou sem táhnu jenom proto, abych se dozvěděl, kdo spolupracoval na pořadu. A ještě dodám, že na portálu TNCZ se můžete podívat na poslední rozhovor, který televizi Nova Ladislav Potměšil poskytl. A kdo by si chtěl připomenout nejlepší role tohoto oblíbeného českého herce ve filmech nebo v seriálech, podívejte se na portál bojo.cz.